nová Škoda Octavia. Letošní trukem mistrovství České republiky v automobilových soutěžích se přehoupl do své druhé poloviny. Postarala se o to Agrotec Petronas Scintium Rally, která se jezdí na jihu Moravy v okolí města Hustopeče. Po včerejší úvodní etapě byla na čele průběžného pořadí tovární posádka mladoboleslavského týmu Škoda Motorsport Jan Kopecký a Pavel Dressler. Kopecký do dnešních bojů vstupoval s náskokem bezmála půl minuty a roli největšího favorita bez větších problémů zvládl. Do vítězného cíle si přivezl náskok 1,40 vteřin a i nadále zůstává jediným neporaženým pilotem ve startovním poli. Úřadující šampion České republiky tak míří za úspěšnou obhajobou loňského titulu. Ze čtvrtého na druhé místo se během šesti dnešních rychlostních zkoušek dokázali probojovat Václav Pech s Petrem Uhlem. Posádka Fordu Fiesta R5 opět zapracovala na nastavení svého vozu, se kterým dnes vyhrála dvě rychlostní zkoušky. Pech s Uhlem tak letos vybojovali už po čtvrté za sebou body za druhé místo a stejný post jim patří i v tabulce šampionátu. Druhá etapa hustopečské rally přinesla krásnou bitvu o bronz, ve které se rozhodovalo až v poslední rychlostní zkoušce, která měřila přes 22 km. A v úplném závěru se na třetí místo dokázala posunout posádka Fordu Fiesta R5 ve složení Miroslav Jakeš a Marcela Élová, kteří za svá záda odsunuli Pavla Valouška a Veroniku Havelkovou. Ti jeli také s Fiestou R5 a bitvu o bronz nakonec prohráli jen o necelé 3 vteřiny. Pátou soutěží trukem mistrovství České republiky bude už za dva týdny slavná Rally Bohemia.